Dobrý večer, vážení přátelé, ještě jednou se vám hlásím ze studia Beta. Dnešním hostem je, jak již bylo prezentováno, poslanec SPD, pan Jiří Kobza. Pane poslanče, já vás tady u nás vítám po čase a přeji vám dobrý večer. Dobrý večer vám, posluchačům, a děkuji za pozvání. Máme tady dneska jediné téma. A tím tématem je přijetí a odsouhlasení zákona, říká se tomu nadstavbový zákon ke zákonu o zbraních, a ten vyvolal zásluhou takzvaně vlasteneckého, takzvaně proruského webu Aeronetu a pana VK, o kterém nikdo neví, kdo je, a ten samozřejmě nikoho jiného z poslanců připodepsaných pod tímto zákonem nejmenoval výjima poslanců dvou stran, které jsou trnem v oku všem těm, kteří nechtějí tady mít vlastenecké strany ve sněmovně. Takže mohl byste stručně, nebo jak uznáte, zkrátka vysvětlit našim posluchačům, o co šlo, jaké tam byly návrhy a proč SPD, o které já vím, že podporuje domobranu, proč ten zákon podepsala, nebo připodepsala konkrétně vy, a zdali opravdu je namířen proti domobranám, protože víme od pana Hanováčka, že domobrany nemá rád. No, já bych teda začal trošku ze široka, protože řada lidí, se kterými jsem diskutoval na toto téma, netušili, jak to vlastně celé vzniklo. Jo. Mm-hmm, vzniklo to tím, že v roce 17 přišla zbrojní direktiva od Evropské unie, která začala snažila se takovou tou salámovou metodou postupně omezovat zbraně u nás a naše právo na zbraně. Česká republika podala žalobu o tento zákon, že to napadá vlastně majetkové právo a právo občanů na zbraně, které je u nás garantováno zákonem. A už někdy začátkem loňského roku bylo zřejmé, že se nevyhneme implementaci tohoto zákona do našeho práva. Ministerstvo vnitra a odbor zbraní, nebo jak se to tam jmenuje, začal připravovat první návrh, který spatřil světlo světa někdy v létě, na podzim. A to byla ta forma, nebo to byla ta první verze, kde v paragrafu 3 bylo vysloveně u zákazu vzniku a organizování ozbrojených skupin bylo výslovně napsáno, že se jedná o skupiny typu domobran a milicí. Plus tam byly nějaké ty další sankce a takové. Náš předseda pan Okamura se proti tomu, jestli si dobře vzpomínám, 20. září postavil, vystoupil na obranu domobran jako takových, jako spolků, a rozjela se poměrně velká diskuze. Do toho už v listopadu začalo být jasné, že ten soud s Evropskou unií prohrajeme. A protože ho prohrajeme a ještě nedošlo k implementaci toho zákona do naší legislativy, té zbrojní direktivy omezující vlastně z Evropské unie, tak budeme platit drastické pokuty, které bude platit ministerstvo vnitra. A to samozřejmě, ty pokuty byly v takové výši, že vlastně by položili rozpočet ministerstva vnitra a nemělo by na výplaty pro policisty, pro strážce ve vězení a podobné zaměstnance další. A rozjela se teda příprava, protože proti tomu prvnímu zákonu právě kvůli domobranám se zvedl poměrně velký odpor. Takže byla vytvořena přípravná skupina, které se zúčastnili zástupci všech 9 parlamentních stran, a současně se tam zúčastnil zástupce ministerstva vnitra a zástupce Ligy Libe. Já jsem se k tomu dostal tak nějak náhodou, asi že jsem byl zrovna po ruce, a taky proto, že jsem aktivní střelec. Já se zabývám historií střílení, historickým střílením jako takovým. Střílel jsem závodně poměrně dlouho. A když jsem se ptal, jestli právě v tom zákoně jsou, nebo zjišťoval jsem si, jestli v tom zákoně jsou
zohledněny také historické spolky, protože těch je celá řada od skupin historických, které předvádějí různé bitvy, od bitvy na Bílé hoře, od mušketýrů až po skupiny, které předvádějí boje z druhé světové války. Pak jsou tam kluby, které se zabývají střílením z historických zbraní na přesnost. Víte, že máme dokonce mistra Evropy, nebo jestli už není mistrem světa, Pavla Baláka, který to s předovkou skutečně umí. Po westernové střelce, po střelce, kteří střílejí z křesadlových zbraní, ale spíš se zabývají třeba přežitím v přírodě. Pardon. A prostě těch lidí je hrozně moc. A zjistil jsem, že prostě na ně úplně zapomněli. Zapomněli, jakým způsobem se dají organizovat ty předváděčky nebo ty představení. Úplně na ně zapomněli. Jo? Tak to se mně podařilo tam dostat s tím, že vlastně to bylo postaveno na roveň všem ostatním střeleckým spolkům jako takovým. Když došlo k jednání o domobranách, tak samozřejmě my jsme byli velice proti, souběžně ještě s panem poslancem Ondráčkem, s KSČM. A podařilo se nám dosáhnout toho, že ten původní smysl toho článku číslo 3 a potom vysvětlení v důvodové zprávě byl pozměněn, takže vlastně slova domobrana a milice tam vypadla. Zakázané ozbrojené skupiny byly specifikovány podle hledisek, které musí být ale splněny všechny. To znamená, nestačí jedno, dvě nebo tři, ono je tam asi pět, jestli dobře vzpomínám, ale musí být splněny kumulativně. Protože v čem byl problém? Na jedné straně máte skupiny lidí, kteří jsou ochotní jít se zbraní v ruce bránit tuto zemi v případě ohrožení, v případě napadení, posílit státní struktury ozbrojené ochrany státu. A na druhé straně máte skupiny, které se chtějí ozbrojovat k tomu, aby prosazovali svoje vlastní politické, náboženské nebo nějaké jiné požadavky a programové priority. A to je zapotřebí oddělit od sebe, protože potom není možné pod jeden termín ozbrojená skupina stáhnout tyto všechny. Takže v tom zákoně je to ošetřeno tím, že se mluví o tom, že ty legální skupiny, které se zabývají branými sporty, střelectvím, myslivectvím, historií a tak dále, které jsou registrované, takže nesplňují tu klasifikaci těch zakázaných skupin, což jsou ty, které se snaží dostat ke zbraním, aby s nima prosadili svoje politické cíle. Vzpomeňte si na to imáma Kušnarenka, který vyzýval muslimy, aby se ozbrojovali například. Jo, nemluví o dalších možných skupinách, které by měly zájem se radikalizovat a vlastně dostat se ke zbraním. Takže to byl celkem jako oříšek, který bylo nutné dobře prodiskutovat, tak, aby to bylo ošetřeno aspoň tak, jak to je teď v tento moment. Další věc, já jsem prošel armádou, prošel jsem důstojnickou přípravkou, studuju historii, studuju zařazení i domobran v různých jiných zemích a veškerá činnost vojenská, ať už je to obraná činnost, nebo bojová činnost, nebo strážní činnost, pozorovací činnost, výcviková činnost, tak vždycky to musí být v nějakém systému. Musí to být součástí systému ozbrojených sil, protože už jenom z čistě pragmatického důvodu, protože veškeré bojování je hlavně o zásobování. Jo. A v momentě, když je poplach a domobrana vyběhne do nějakého prostoru, který má hlídat,
tak jak dlouho tam vydrží bez zásobování. Jo? Bez toho, že by si měli ti lidi kde odpočinout, bez toho, že by si měli kde vyspat, kam si odskočit, kde si uvařit. Jo? Takže moje představa je taková, že aby domobrana fungovala, tak musí být součástí ozbrojeného systému obrany státu. Do toho systému, ale nespadají jenom spolky, které se nazývají domobranou. Do toho spadají prakticky všechny spolky podle toho nového návrhu, které se zabývají jakoukoliv branou činností. To znamená od kinologů přes letecké modeláře, radioamatéry, táborníky, střelce, prostě všechno, co dřív bylo zahrnuto do činností, které prováděl tehdejší svazárm. A v tom vidíme jako obrovský posun a obrovský úspěch toho našeho snažení a toho zákona. Protože, víte, volali mě různí lidé, píšou mi různí lidé, že jsme ohrozili nebo zničili nezávislost domobrany. Pro Boha, domobrana nemůže být nezávislá. Domobrana musí být součástí systému obrany státu. Jinak to není domobrana, jinak je to prostě neřízená střela, která se pohybuje bez jakékoliv koordinace. Ta musí podléhat, musí zapadnout do systému, musí prostě být vedená, cvičená, vyzbrojovaná, vybavovaná. Prostě musí to fungovat, protože jinak jako tam se nic nedokáže, k ničemu to nebude. Jo. A taky fakt je ten, že náš zákon mluví naprosto jasně, že prostě ozbrojená skupina, která má politické cíle, tak je zakázaná. To už ani na to nemusí být tento zákon. K tomu už je politická strana, která si začne vytvářet ozbrojenou složku, bude zakázaná. Jo, prostě ten potenciál vlastenecký lidí, kteří ať už jednou nebo druhou formou, ať už jsou to lidi, kteří chtějí přímo aktivně provádět tu činnost, anebo kuchařky, které jim k tomu vaří, které jsou stejně důležité, tak prostě musí to být jeden systém. Jinak to fungovat prostě nebude. No. A snažil jsem se také vysvětlovat těm lidem, jak si to představují, že vlastně budou stát mimo zákon, budou stát, že budou bojovat proti nepříteli, který půjde zvenčí, a současně proti tady státní moci. Teď to je naprostý nesmysl. Bude cesta do chaosu a Bože nás chraň před tím. A vím, že byla řada diskuzí právě dřív na téma začlenění domobraneckých spolků pod ministerstvo obrany, což se nepodařilo. Náš zákon, nebo ten návrh, který jsme podepsali, a znova opakuju, pod tím návrhem je podepsáno všech 9 parlamentních stran. To není, že si to vymyslel Kobza z SPD, tam jsme pod tím podepsáni všichni. To je snad po 30 letech první zákon, nebo první návrh zákona, pod kterým jsou podepsány všechny strany. A tady se podařilo to, že vlastně došlo k tomu, že nadřízenou složkou těchto spolků bude ministerstvo vnitra. Proč vnitro? Je to docela jednoduché, protože veškerá evidence zbraní je na vnitru. A jestli si vzpomenete dobře, tak dokonce i za minulého režimu, když byla pohraniční stráž, tak ta nebyla součástí armády, ale byla součástí vnitra, zbrojených sil vnitra. Asi k tomu měli už tenkrát nějaký důvod. A to nebyly domobrany. Takže to byly důvody, které vedly k tomu, že ten návrh toho zákona vypadá tak, jak vypadá. Já vím, že není dokonalý. A je ještě určitý prostor ten zákon upravit při projednávání ve sněmovně pozměňovacími návrhy, ale na druhou stranu, jak už jsem mluvil na začátku o těch pokutách, tak my jsme byli tlačeni časem, aby to šlo do té sněmovny co nejdřív. To znamená, že v podstatě předpokládáme, že nějaká diskuze se rozvine ještě ve sněmovně. Ale aby jsme se uchránili po těch pokut, tak je nutné, aby ten zákon prošel co nejdřív. Takže ten zákon, na rozdíl od té první verze, není zaměřen a priori proti domobranám. Ten zákon má prostě úplně
jinou funkci a úplně jiný, jiný systém toho začleňování vlastně těch lidí do obrany státu. Teď bych se přešel k té kampani, která tak se já bych to teďka přerušil, jestli dovolíte, pane poslanče, protože mám nějaké té otázky k tomu, co jste říkal. První otázka tedy je, jestliže se domobrany, a já vím o tom, že se o to pokoušeli, aspoň Národní domobrana, pana Obrtela, ale i českoslovenští vojáci v záloze, opakovaně se snažili, aby byly přijaty tyto registrované spolky, to jsou registrované spolky, které jsou registrované u státu, tedy ministerstva vnitra, tak aby byly přijaty do struktur ministerstva obrany. Opakovaně jim to bylo odmítáno. Takže já se ptám, pokud tento návrh zákona předpokládá, že by ty domobrany dále fungovaly tak, jak fungovaly, tak by museli být začleněni pod ministerstvo vnitra. Ale ano. Jak a co se stane, když je ministerstvo vnitra zkrátka nezaregistruje, nepřijme? Co potom? No, tam je otázka, z jakých důvodů by je nepřijalo. Protože jestli jsou zaregistrovaní jako spolky, tak oni, ty spolky by tam do toho měly, jak tomu rozumím já, by tam do toho měly spadnout automaticky všechny. Tak to je velice tak, důležité. Tak tomu rozumím já. Pokud tedy tomu rozumíte správně, já předpokládám, že asi ano, když jste jeden z těch, kdo do toho připravoval v té komisi, mezi rezort nebo mezi stranické, tak abych to bylo naprosto flagrantně řečeno, například budu mluvit o tom, kterým spolku, který mám nejvyšší informací od Ivana Kratochvíla, to jsou českoslovenští vojáci v záloze. Oni jsou registrovaným, zapsaným spolkem. To znamená, že podle toho návrhu zákona, oni by tam pod to ministerstvo vnitra spadli automaticky a nebo budou muset žádat. Slyšíme se? No, slyšíme a teďko přemýšlím, protože do takových, řekl bych, formálních detailů ten zákon samozřejmě nejde. Ale předpokládám, že ty spolky se nějakým způsobem by se tam asi měly registrovat. Ale to, teď už vařím z vody, teď to skutečně nevím, protože ten zákon toto neřeší. A co se týče pana Kratochvíla, tak s tím jsme se potkali, tuším, v pátek na schůzce, kde právě jsme toto projednávali poměrně zevrubně. Já jsem se k té schůzce dostal náhodně a měl jsem jenom malinko času, takže potom mi to tam vysvětloval kolega Ondráček. A myslím, že jako došlo k vyjasnění té situace a vůbec celého toho pozadí toho zákona. Tak to znamená, že ten způsob té registrace, ten ještě jako není, tam bude muset být nějaká vyhláška zřejmě kvůli tomu přijata. Protože všechno se musí dít v mezích zákona a na základě zákona. Samozřejmě, není možné jít proti zákonu nebo dělat něco za hranicí zákona. Tak, teď se zeptám, co se stane s těmi spolky, které se věnují třeba výcviku mladých lidí, když nemáme vojenskou službu, k zlepšení fyzické kondice, třeba jak přežít. Jsou tam i střelecké, řekl bych, kurzy a tak dále. A co se stane, když takováto organizace, mluvíme teďka o třech organizacích, je to Zemská domobrana, která pozastavila svou činnost okamžitě, jak se to rozpoutalo v Aeronetu. A pak je to zmiňovaný... K tomu se ještě dostaneme. Ano, dostaneme. Pak je to zmiňovaný vojáci v záloze, kteří samozřejmě pokračují a pokračuje i Marek Obrtela, jeho Národní domobrana. Takže co by se stalo, kdyby oni se museli do určitého termínu přihlásit na ministerstvu vnitra a protože tam je Hamáček, který to nemá rád, tak se taky může stát, že to ministerstvo vnitra je pod svoji ochranu nebo do své registrace nevezme. Pak ty organizace zaniknou. Ne. Podle toho zákona, podle důvodové zprávy ne, protože na straně 15 se píše, že parametry zakázané ozbrojené skupiny v současnosti nesplňuje žádný za
zaregistrovaných spolků, který se zabývá branou, přípravou, střelectvím, myslivectvím anebo historií vojenskou. Jo. Takhle je to tam napsané výslovně. Takhle, teďka jste citoval doslova znění toho zákona. Znění důvodové zprávy. A důvodová zpráva to je taková kuchařka, která říká vlastně, jak ten zákon má být vykládán. Ano, ano. Zopakujme to. Žádný, jestli jsem dobře rozuměl. Žádný v současnosti zaregistrovaných spolků, které se zabývají branou přípravou, myslivectvím, střelectvím nebo historií, nesplňuje parametry zakázané skupiny. Já si myslím, že to pro naše posluchače je naprosto jasné. A taky, když jsem hovořil s Ivanem Kratochvílem, tak on v tomto smyslu taky hovořil. Marka Obertela jsem ještě nevolal, ale budu mu volat. Ten tam byl taky. Vím o tom, já jsem mluvil s Ivanem. Potom tady je otázka zemské domobrany, ale tu bych teďka nechal stranou, protože ve středu tady budu mít pana Gece, velitele zemské domobrany, tak si o tom s ním budu povídat. Zeptám se poslední, než se dostaneme k té kampani, poslední otázku týkající se toho zákona. Tento zákon je tedy podán poslaneckou sněmovnou a bude se o něm teprve hlasovat. Nevíte, ano, ten jde teprve do prvního čtení. Do prvního čtení. To znamená... My se budeme snažit to zkrátit, aby ty termíny mezi tím byly kratší. Ano. Aby to prošlo právě kvůli těm pokutám, ale jak říkám, pořád ještě je tam prostor na ty pozměňovací návrhy. A předpokládáte, že by měl být platný od kdy? Já jsem četl od roku 21. Od 1. června. 20. 30. Ano, letos. Letos v polovině roku tedy, jasný. No. Tak. A teď to je jasný, takže to zkrátka jenom krátce zrekapitulujeme. Zákon nehovoří vůbec proti domobranám, jsou tam vyjmenované... Tam vůbec slovo domobrana ani milice se nevyskytuje. Ani v tom návrhu zákona, ani v důvodové zprávě. Právě. Velice důležitý fakt je, co je v důvodové zprávě, že ani jeden ze současných zaregistrovaných spolků nesplňuje ty parametry zakázaných spolků tímto zákonem. Hmm. To je velice důležité. Tak a teď mi řekněte tedy, jestliže se s tímto zákonem seznámili třeba pan VK na Aeronetu, tak zaprvé teda mně je velmi podivné, že ty jeho vývody směřující zásadně a už 3 roky neustále proti SPD, že to převzal mainstream. Na jedné straně tomu říkají proruský web, ale na druhou stranu to převzal mainstream a udělala se z toho ohromná aféra, ohromná kauza, že dokonce jsem viděl na Facebooku vaši fotografii a pana Ondráčka lžou zráci pan VK a mě to kolega pustil v pátečním pořadu, řekl doslova, já si to pamatuju doslova, politici, kteří vám říkají, že tento zákon není zákonem zakazujícím domobrany, vám lžou. Takhle to doslova řekl. Mě na tom jako zaráží jedna věc. Kolik lidí je ochotných věřit naprostým fantasmagoriím anonymního pošuka? Ano. Který prostě vykřikuje něco spoza mikrofonu serveru nebo rádia, který nikdo neví, kde je, který pronáší prostě věci, které jsou kolikrát za hranicí zákona, zejména myslím jeho antisemitismus a podobně. A mají výhrady proti mně, který proti ním stojím já se svojí identitou, prostě se svým jménem. Jo? To mně přijde takové trochu nevyvážené a proto jsem se začal tak nějak zamýšlet nad tou kampaní jako celkem. A zjistil jsem jako několik zajímavých věcí. Ta první byla, že z 9 partají, které se po to podepsali, tak ta kampaň je vedená a priori proti mně a SPD. Ani tak se netrefuje do kolegů Kotena a Vícha, ale prostě jde to po mně. Ano, ano, po vás. Druhá věc, zjistil jsem, že dochází k obrovské manipulaci s fakty právě na Aeronetu a jejich AE News, protože vždycky tam přijde
že ministr prohlásil, že prostě nemá rád domobrany a podobně. A je tam dlouhý rozhovor za Máčkem o tom, jak jsou ty domobrany špatný. Jenomže když se do toho podíváte do detailu, tak zjistíte, že to je rozhovor, který se vztahuje k té první verzi toho zákona, ne k té druhé, protože je někdy ze září, ale Eronet to prezentuje, jako kdyby to bylo natočený včera. Jo? Takže to jsou vyloženě lživý věci. Musím se přiznat, že dneska někdo se do mě zase trefoval na Facebooku, tak jsem se díval, co je zač, zjistil jsem, že to je přes AE News a tam jsem se dozvěděl, a ty sedíte? Doufám, že já sedím. Tam jsem se dozvěděl, že Kobza prosadil zákaz, aby se zbraně ze střelnice nosily do lesa. Musím se přiznat, že teda, jako to, když jsem viděl, tak jsem měl co dělat, abych se udržel smíchy. A vysvětlete mě, jste starší, zkušenější, jak je možný, že prostě na to naletí tolik lidí. Já jsem nad tím přemýšlel taky a říkal jsem si, není možný, aby ty lidi prostě na takovouhle hovadinu naletěli, pro boha. To přece není možný. A říkal jsem si, tak to asi nebudou obyčejní lidi, to jsou lidi, kteří jsou na to nasazení. Aby psali všude do diskuzí, vy jste zrádci, my už vás nebudeme volit a jste podvraťáci a já nevím co všechno. Aby lidi, kteří to čtou, konec konců o aktivitách Eronetu už jsme se bavili, aby lidi, kteří to čtou, byli spochybněni a nevolili nás. Protože víte, o co jde? Ano. Já vám... Za dva roky jsou sněmovní volby. Přesně tak. A jde o to. Jestli ano, KSČM a SPD budou mít v parlamentu většinu, anebo ne. A protože voličská základna, jak ano, tak SPD je celkem stabilní, tak je nutné samozřejmě dlouhodobě pracovat na tom, aby byla zpochybněna. A to můžete zpochybnit několika důvody, několika způsoby. Za prvé, publikací takových článků, jak říkám o tom, že jsem zakázal nosit zbraně ze střelnice do lesa, což jako skutečně mohl napsat člověk, který ho zrovna pustili z Bohnic. A nebo těsně předtím, než ho tam zavřeli. Protože to samozřejmě není možný. Jako nemůžete nosit zbraně ze střelnice do lesa. Nemůžete přenášet nelegálně zbraně, nehledě na to, že lesní zákon mluví o zbraních v lese naprosto jasně. Jo. Ale že prostě je to zaměřený právě na to, aby to zpochybnilo SPD a částečně KSČM právě do těch voleb, aby nám to ubralo vlastenecké hlasy, aby nám to ubralo lidi, kteří v tom vlastenectví jsou na naší vlně. Protože ať si pan VK říká, co chce, tak jediná vlastenecká, doopravdy vlastenecká strana, která je v parlamentu, jsme my, SPD. No, to prostě je tak pravda. Je a s tím nic nenadělá, i kdyby o mě psal, že jim malí děti a jezdím po večerech na čertovi tady. Já řeknu takže pár faktů o tom, jak jste říkal, kdo to je. Tak za první fakt. V současné době jsou lidé v České republice tolika masírovaní mainstreamem, s jeho lžemi, nebo jeho lhaním, že zoufale hledají každý hlas, který zazní v rozporu s tím, co tvrdí mainstream. A tak vznikl Aeronet. On se v podstatě dlouho profiloval, poměrně dlouho se profiloval a získával si důvěru. Je to velice sofistikovaný projekt. Pokud si získal tu důvěru, tak udeřil poprvé pár dní, bylo to asi týden před sněmovními volbami v roce 2017, naprosto vylhaným případem, kde nehrály osoby, kde nehrála jména, teda ano jména, a hlavně nehrál čas. Tehdy jsme o tom udělali pořad a stali jsme se nepřáteli Aeronetu, to je jeden fakt. Od té doby neustále vystupuje proti SPD se snahou poškodit, protože to má zadání. Za druhé, kdo to je lidi, kteří píší? I Svobodné rádio má mezi svými řadami ajťáka. Opravdu skvělého ajťáka. Takže jsme zjistili, teda my ne, ten ajťák, že ti lidé, co tam píší,
tak oni mají třeba 20-30 profilů. Takže to vypadá, že tam píše 30 různých lidí a je to pořád jeden. A za druhé, naprostá většina těch IP adres pochází z jednoho okolí, a to je okolí Václavského náměstí v Praze. Jenom výjimečně jsou tam lidé z venkova a tak dále. To je fakt číslo dvě. Naši posluchači, včetně členů, některých členů Svobodného rádia, jsme provedli test. Napsali jsme pod, já teda ne, já to neumím, ale bylo napsáno pod falešným profilem vyjádření do diskuze Aeronetu, kde se trochu, tak velice mírně, spochybňovalo otázkou, položenou otázkou, to, co pan VK tvrdí. Ani jeden z celkem, já nevím, kolika pokusů, ani jeden nebyl zveřejněn. To znamená třetí fakt. Aeronet má pracovníka 24 hodin denně, který ne, anebo tam má nějakýho, nějaký, já nevím, jestli tam má nějaký, jak se tomu říká, automat nebo co. Zkrátka, byly tam posílány ty příspěvky vedené, odpoledne, v noci, kránu, ani jeden se neobjevil. Pokud není oslavující pana VK a Aeronet, tak se tam neobjevil. Naše čtenářka Jana Svobodová napsala na Aeronet, když tady házel kýble špíny na nás a na mě, tak mu tam napsala velice slušnou, já jsem ji dostal přeposlanou od naší posluchačky, je to naše kamarádka, ale posluchačka, tak jsem dostal ten příspěvek přeposlaný, kde se tam ptala jenom z jakého důvodu a tak dále, zkrátka nebyl to oslavný. Nedostala se tam. Kolega Martin Dukát byl na doživotně zabanován, nebo jak se to říká. Tak, to je k těmu, co jste říkal o tom, kde jsou, co to je za lidi, co tam píšou a co to čtou. A hlavně, oni, ti lidé, kteří mu ještě věří, tak věří jeho sofistikovanému manipulování. A je to jenom proto, že nevědí kudy kam. A já věřím a doufám, že čím dál tím víc jich prohlédne, protože dneska, když to sledujeme, tak je tam naprosto živá čísla. Aeronet milion lidí přečte za týden. Když tam se podíváte na ty přístupy a ty ajťáci to umějí, tak to je všechno manipulace a lež. Tak to jsou ty fakta, která jsme zjistili my. No, tak jak dobře víte, tak já mám s Aeronetem své vlastní zkušenosti, také patřím k jeho přátelům. Bylo to krátce, no, měsíc před eurovolbami, kdy se Aeronet zase snažil zpochybnit SPD a snažil se ho zpochybnit na příkladu toho, že já jako jeden z klíčových členů nemám nominaci do Evropského parlamentu. A jaký jsou to sičáci prostě, že mě nenominujou a já jsem chudák a podobně. No, když se to ke mně doneslo, tak já jsem jim napsal, ať si doplní informace, že prostě nejsem nominován do Evropského parlamentu z jednoho prostého důvodu, že prostě nekandiduju. Jo? A druhý den přišla naprosto hysterická reakce. Dozvěděl jsem se o sobě, že jsem židovsko-zednářský komunista, což je jako skutečně zajímavá trojkombinace. A ten článek obsahoval spoustu informací, které byly veřejně dostupné, ale současně informací, které mohu označit jako zpravodajské. Ano. A spoustu lží, protože to bylo sesypaný halabala na sebe, prostě vypadalo to, že moje přítelkyně má se mnou děti, které jsou starší než ona a podobně. Jo. Takže byla tam řada nesmyslů a zřejmě ho na to někdo upozornil, protože druhý den to opravil, ale přišlo mě teda jako skutečně závažné, že do té špíny prostě táhá moji rodinu. A tak jsem si od té doby na něj dával pozor, protože on skutečně jako nevynechá jedinou příležitost, aby na mě zaútočil, aby po mně něco neplivnul. Fakt je ten, že i v této kampani okolo toho zákona
je spousta manipulací, jak jsem říkal, vydává rozhovory, které byly k prvnímu návrhu zákona za rozhovory, které jsou aktuální k tomu zákonu, který jde do sněmovny. A je to i současně odpověď na to, proč se toho chytil mainstream. Protože je to v línii vlastně toho, co jsem říkal na začátku. Je to v línii politického boje o to, jestli ANO, KSČM, SPD po příští volbách budou mít volební v parlamentu většinu nebo ne. Jestli voliči si na základě těchto lží vyberou, že budou chtít, aby jim vládl demoblok společně s Pirátama. Ja? A nebo jestli dají přednost, řekl bych, pravicově orientovaným stranám, případně té trojkombinaci, o které se mluvilo na začátku. Ale nechci předjímat výsledek voleb, jo, to samozřejmě na voliči. Nicméně fakt je, že Aeronet je manipulativní nástroj. Já se netajím s tím, že si, já bych to řekl diplomaticky, že si zdaleka nemyslím, že se jedná o nezávislý server. Naopak si myslím, že to je velice závislý server, který někomu velmi, velmi precizně slouží, protože jinak by ani ty informace nebyl schopen v takové krátké době dát dohromady. Je to vidět i z toho důvodu, že vlastně třeba, jak jsem říkal, ti lidi, které nám píšou, že jsem zrádce a že už nás nebudou volit a podobně, tak v podstatě opakují pořád to samé. Jo? Že je to pořád podobná věta, podobný obsah, občas změní slovosled, občas tam vymění nějaké slovo za synonymum, ale jinak je to pořád to samé. Takže já se musím přiznat, každému, kdo mě napíše, ptá se mě nějak věcně, slušně, tak mu věcně a slušně odpovím. Snažím se o to, zatím to stíhám. Ale to, co se děje okolo Aeronetu, tak samozřejmě to je jiná liga. Tam moje reakce vlastně nikoho nezajímají. Tam je jeden jediný účel, prostě maximální diskreditace SPD, diskreditace Kobzy, diskreditace Ondráčka. A já proto nemám jiné logické vysvětlení než to, co jsem říkal před chvílí. Protože jinak by to nedávalo smysl, protože proč by se do toho zapojili Novinky a Dnes a nevím, kdo by další ještě. Tam prostě ten cíl je společný prostě. Dostat nás ze hry. Přesně tak. A to stojí, co to stojí. Ale pane... A jak říkám, mě překvapuje, že prostě přesto všechno jsou zde lidi, kteří jsou ochotní uvěřit nějaké anonymní chiméře, anonymnímu monogramu na internetu a neuvěří člověku, který se svým pravým jménem, se svým nepříliš vzhledným obličejem prostě stojí před nima a odpovídá a jedná s nima. Na rovinu. To je věc, kterou jsem ještě nepochopil, ale já se pořád ještě učím. Takže to je tak asi, co jsem k tomu chtěl říct na úvod. Tak nepochopíte asi další věci. Mimochodem, už dvakrát to tady veřejně Tomio Okamura vyzval, aby jestli je chlap a jestli má opravdu koule, tak ať přijde sem do studia Beta, tady to máme zařízené na, ty to znáte, na víc hostí současné. A ať se tedy pohádá tady v přímém přenosu s Tomiem Okamurou. My máme zjištěno, že Aeronet, konkrétně někdo z pověřených, jestli sám VK, velký šéf, nevím, ale poslouchají nás každý pořad a máme to ověřeno, později můžu říct, jaký ty důkazy k tomu máme, ale on to zásadně odmítá. Vyzval ho k tomu Zdeněk Ondráček. Takže on ty koule asi nemá. On se zkrátka neodhalí. Ale vy si taky to děláte, pane poslanče, sám. Tohleto. A já vám řeknu proč. Každý pátek je pan VK v 3hodinovém pořadu na Svobodné vysílači. Každý pátek od roku 2017 od října 2017 čtí Oheň a síru na SPD. A vy přijdete do tohoto rádia a snažíte se jim vysvětlit své postoje, postoje SPD. Všechno, co řeknete v tom vašem pořadu,
pan VK v pátek otočí proti vám. Tomio Okamura říká, že nechodí do určitých médií, protože jsou k ním takzvaně nepřátelská. Proč vy, a to nemyslím na vás jako osobně, na Jiřího Kobzu, ale jako na poslance SPD, proč vy mezi tyto nepřátelsky naladěné rádio a nepřátelsky naladěné jeho posluchače, proč na něj neuvalíte stejné embargo, jako třeba na paní Noru Fridrichovou? Je to totiž totéž. A vy si tím hrozně škodíte. Když jste naposledy vystupoval v tom rádiu, tak to víte sám. Pane kolego, vy to říkáte, jako kdybych tam chodil obden. Ne, stačí jednou. A slyšel jste ten ohlas. Já jsem tam byl jednou, když vlastně jsem napadl na Facebooku pana Jiráska, že uveřejnil věci, které nejsou pravdivé a že se divím, že se k tomu zapůjčil nebo zaprodal, tak mě napsal, že se k tomu, že se k ničemu nezaprodal, že dal jenom prostor někomu, aby tam promluvil a jestli chce, že mi ho dá taky. Tak jsem si řekl, dobře, tak tam půjdu, tak jsem se tam s ním 2 hodiny dohadoval a to bylo někdy z jara, mám takový dojem, nebo kdy, nebo okolo těch voleb. A to bylo jedinkrát. Jistě, ale pak tam byla třeba paní poslankyně Mařáková nebo Maříková. Jo, a ještě další. Nevím, já neříkám jenom vy. Vy jste tam byl jednou, paní, já vím. Paní Maříková je samostatná jednotka a nevím o tom, že by tam byla. No, ale já to vím. A to je opravdě přesně... Řečeno, ona se mě za stolika nesvěřuje. Jo. Ale rozumíte, buď jste... Vím o tom, že Tomio tvrdí, že se do Knoře Fridrichové nepůjde. No já tam taky nepůjdu. Ale sem vaši poslanci chodí snad, aby ostatní, aby byli vidět nebo slyšet. A škodíte si tím. Tak to opravdu nevím, k tomu nemám informace, protože se mě neptají. A co mě se týče, říkám, já jsem tam byl jednou a tím to zaslo. Já to byl tady ve čtvrtek Tomio, tak já s tím to proberu ještě s Tomiem Okamurou. Zeptám se na další věc, která by mě zajímala a naše posluchače taky, a to ohledně té, ne té kampaně, ale ohledně v podstatě toho, jak se SPD staví k problému, teď nechci řešit zahraniční politiku, teď jsme tady v našem rybníčku. Jak se stavíte k problému paní Válkové, která sice stáhla kandidaturu na ombudsmanku, já říkám díky bože za to, ale odmítá stáhnout své členství jako předsedkyně Rady vlády pro lidská práva. Jak se postaví tak, SPD, když se o tom bude hovořit? Zatím to bylo na vládě, ale bude to o tom hovořit v parlamentu taky, nebo ve sněmovně? Předpokládám. Moje stanovisko je jednoznačné, já už jsem ho zveřejnil. Paní profesorka Válková jako ombudsmanka je pro mne naprosto nepřijatelná, protože schvaluje Istanbulskou smlouvu. Tak, ano. A to je tak nebezpečný dokument, tak zavádějící a tak daleko sáhlý až do hloubky rodin. Ano, že prostě já pro tuto paní skutečně jako nemůžu hlasovat, aby se stala ombudsmankou. Co se týče jejího členství v Radě pro lidská práva, tak oni vůbec, ty rady jsou takový podivný orgán, jestli si pamatujete. Já jsem interpeloval pana premiéra ve věci paní Eugenie Číhalové. Ano, jak to dopadlo? Paní Eugenie Číhalová je rodilá Ruska, je členkou vládní rady pro národnostní menšiny, kam ji nanominovali 3 nějaký zaregistrovaný menšinový spolky. A tuto dámu někdo vyfotil, jak klade věnce u pomníku nacistického generála Panvice. Ano, vím. Panvic byl generál, pod kterého patřil Vlasov, a mimo jiné pod něj patřil také plukovník Kononov, který mu velel kozáckým jednotkám, které honili a likvidovali partizány na Ukrajině a v Jugoslávii. A já jsem se ptal právě pana premiéra, jak je možné, že tato dáma je členkou tak vysoko postaveného orgánu. No a pan premiér mi řekl, že se jim stala
že se jí stala, protože byla právě nanominována těmi spolky a že to nějak dál neprověřovali. Tak jsem se ho zeptal, jestli když teď v nadcházející migrační vlně se tady udělají tři spolky migrantů a nanominují mu tam nějakého džihadistu, jestli ho tam taky vemou. No, tak to řekl, že žádní migranti nebudou a že prostě budou prověřovat ty lidi. Že děkuje za upozornění. No. Jinak ona dáma údajně, jak já jsem se dočetl, je dcerou onoho generála Konopenka nebo Konopakova, nebo jak se Kononova. Kononova. Kononov. No. Je to možné, budu mít ještě nějaké jednání tady ohledně toho, protože ozvaly se nějaké spolky, které se jí snažily zastávat. Já proti této dámě osobně vůbec nic nemám, ale myslím si, že člověk s takovým profilem prostě nemůže být v takovémto orgánu. A zrovna tak si myslím, že paní profesorka Válková by neměla být členkou Vládní rady pro lidská práva, pakliže chce prosadit Istanbulskou smlouvu. Ano, to je hlavní důvod, proč by měla vypadnout tato dáma a měla by si už užívat zaslouženého důchodu jistě. Za prvé, náhodou těch jména těch spolků, který nanominovali, tuto dámu nevíte. Abychom si udělali. To nevím, doufám, že se to dozvím zítra nebo pozítří. Dejte mi pak vědět. Protože to je velice důležité, abychom věděli, koho máme mít na mužce, kdo tam dává tyhle ty lidi. Ale zase ptám se vás ještě jinak. Pokud se nemýlím, pane poslanče, tak v České republice stále platí zákon o trestném odpovědnosti lidí propagujících nacismus, komunismus a jiné totalitní režimy. Položení věnce u nacistického generála Panvice je projev sympatií k nacismu. Není na místě podat trestní oznámení pro porušení tohoto zákona na tuto paní? A nebo má imunitu? Zábavné bylo, když dotyčná dáma tvrdila, že vlastně nesla kytice na hrob obětí tohoto generála, který ale asi o nějaký 15 metrů dál. Jo. A uvidím, co se dozvím, protože zrovna tak jako mě pobuřuje, že sudeto německý Landsmannschaft má v Praze svoji kancelář. Já vím o tom. Když jsem napsal článek o tom, jak se mě lidi a novináři ptají, jestli je možné Rusku odpustit 68. A já jsem tam napsal, že pak, když jsme odpustili Němcům 350 tisíc mrtvých za druhou světovou válku a vydrancované hospodářství, odpustili jsme Američanům 350 mrtvých při těch jejich zbytečných náletech. Ano. A odpustili jsme Sudeťákům 90 povražděných lidí z československého pomezí, které povraždili Ordneři v roce 1938-39. Tak mně přišel takový arrogantní dopis od jejich kanceláře, že přece se omluvili za excesy, které spáchali někteří členové Landsmannschaftu, kteří byli jako členové Wehrmachtu na Ukrajině. Jo. Ale já jsem o tom vůbec nepsal. Já jsem psal o tom, co spáchali tady, co spáchali v Abarticích, v Jirkově prostě a v tom pomezí. Jo. A za to se samozřejmě nikdo neomluvil. Já vám položím... Takže ono je toho víc, pane Kapal. Je. A položím vám ještě jednu otázku. Jestli pak víte, kdo pomáhal panu Berntu Posseltovi, existuje na to video, vybírat a hledat místo pro kancelář sudetoněmeckého Landsmannschaftu v Praze. Víte to? No tak to opravdu nevím, ale myslím si, že to dokážu uhodnout. Pan Petr Fiala, předseda ODS. No, pan Petr Fiala je vůbec zajímavá postava, protože, abych odbočil teda od domobran, posluchači odpustí. Já jsem napsal článek, že vlastně je paradoxem, když o české tradice a zachování českého národa bojují dva poloviční Japonci. Jeden je Tomio Okamura a druhý je Kalergi. A samozřejmě na to jsem taky dostal spoustu reakcí. Takže jsem se jako začal pátrat, začal jsem se dívat dál o té panevropské unii, kterou založil Kalergi a jejich
členem jako byly poměrně významné osobnosti. No a zjistil jsem, že jejich hlavou jejich moravské organizace, této panevropské unie, byl, hádejte kdo? Tak to nevím zase já. No, jistý pan Petr Fiala. Tak podívejme se. Jo? Takže ono potom najednou zjišťujete, že opravdu všechno souvisí se vším. A když tohle víte, tak potom vyjádření těch lidí začínají dávat smysl. Proč takhle mluví, proč to říkají, ano, proč takhle myslí. Právě proto já říkám posluchačům, a bohužel nás neposlouchá milion lidí, jako třeba Českou televizi, aby si ověřovali fakta. Protože třeba, když řeknou, že SPD je proti domobraně, tak si přece mohou zavolat anebo zajít za některým z poslanců a zeptat se jich, a ne to papouškovat. Jenomže... Ale já si myslím, pane Kapale, že ti, kteří to papouškují, jsou právě ti s těma 30 identitama na síti. Ano, přesně tak. Ty to dělají pořád dokola. To dělají, protože jsou za to placení a protože to je jejich práce. A teďka vám řeknu... Aby rozbíjeli a zpochybňovali tu diskuzi a ty svoje příspěvky šířili maximálně prostě jak můžou, aby zpochybnili mě, zpochybnili našeho předsedu, zpochybnili celý hnutí. Ano. Prostě aby posloužili tomu mainstreamu, posloužili Pirátům, posloužili demobloku, aby prostě do těch příštích voleb skutečně jsme ty Piráty v té vládě měli. Že? Bohužel, ale zase říkám, je to jenom na otázka jo, to lidí, to aby tomu... Když to vemete, tak jinýma slovama, jako kdo zpochybňuje nás, jako jediný politický křídlo skutečné opozice, která tady je, tak v podstatě prosazuje ty Piráty do té vlády. Rozumíte ano, tomu? Ano, rozumím. A nechápu. To jako buďme realisti, protože to je to, co říká doopravdy. Ještě... SPD nás zradilo, no tak co? Tak to znamená, že bude s milionem chvílek posadit Bartoše do Strakovky. Ještě jednu věc bych chtěl, spíše rada. Mně se stává, že mi píšou taky tito trolové z Aeronetu, přece především z Aeronetu, ale i další. A já, když jim chci odepsat, tak mi to nejde odeslat, protože ta adresa už neexistuje. A to je známka trolení. Oni napíšou mail a adresu zruší, aby nebyla možná reakce, aby nebylo možné zjistit, odkud to bylo poslané. Takže jestli se vám to někdy stane, vážení, tak věřte tomu, že to jsou ti lidé, kteří manipulují a chtějí zničit to vlastenecké smýšlení ve vás s tím, že zpochybňují jedinou stranu, vlasteneckou stranu ve sněmovně. Tak. Víte, je spousta vlasteneckých stran, anebo stran, které se ohánějí vlasteneckým programem, protože některé jsou i účelově zřizované proto, aby odsály nějaký zlomek procenta vlasteneckých hlasů. Ano, víme o tom. Ale to nic nemění na tom, že pořád SPD je z těchto stran nejsilnější a je to jediná parlamentní strana, jediná strana, která může dosáhnout prosazení nebo ovlivnění aspoň něčeho ve prospěch lidí. Jako, když jsem se rozhodl, že půjdu do politiky, tak že se už nemůžu dívat na to, co se tady děje, tak jsem si právě taky říkal, možná to nezastavím, ale třeba to aspoň zpomalím. Nebo jim to otrávím, nějak je naštu prostě, ale rozhodně jim něco provedu. No. A o tom to je přesně a tak. To pořád trvá. Samozřejmě uvědomte si, kolik lidí nás nenávidí a proč. Teď my stojíme proti celé Evropě. My stojíme proti tomu, že nechceme nechat prostě naší zemi převést tam bezprávní euroregion, že nechceme naši zemi nechat zaplavit prostě migrantama z Afriky, aby naše holky se bály jít po ulici ven a nechceme je nechávat znásilňovat migrantama, zatímco my budeme v práci, aby měli nadávky. Jako my jsme ti, kteří na politické straně prostě bojují tak, jak můžou, podle hlasů, které jsme dostali. A kdokoliv tvrdí, že jsme tuto ideu zradili, tak ať si uvědomí laskavě, co říká. Jo? Nikdy to neříkají, pane poslanče, nikdy to neříkají lidé, kteří
jsou rozumní a kteří situaci umějí číst a umějí chápat. Většinou to říkají lidé, kteří jsou nerozhodní, jsou tam vítr, tam plášť, oni jednou by tam toto hodili Babišovi, po druhý by to hodili Okamurovi, po třetí by to hodili Bartošovi. A tyhle, na tyhle ty lidi, na tyhle ty rozkolísané voliče potenciální, protože některý z nich ani k volbám nepůjdou, tak na ty právě míří ty manipulativní servery a weby. A Aeronet není zdaleka jediný. Máme tady manipulátoři.cz, máme tady další a další, já si teď nemůžu vzpomenout, ale určitě... No, Britské listy. Britské listy, ano, ano, ano. Takže to je přesně ono. Ty to dělají jenom proto, aby škodili všem vlastencům, protože oni snad chtějí, aby ta Česká republika se přestala existovat a přestal existovat český národ. Asi tak. No, jiné vysvětlení k tomu není. Tomu není. Pane poslanče, máme 20. hodinu, my si dáme 4 hodinky přestávku a vážení přátelé, otázky, tak ve 8:45 zapnu i redakční telefon. Pan poslanec Kobza vám jistě vaše otázky rád odpoví. Je to tak? Samozřejmě, takže to dělám. Takže do 8:45 si dáme přestávku a potom se těším opět na slyšenou. Tak jo, tak já si jdu udělat kafe. Já si udělám šťávu, protože mám nějaký bacil v sobě. Tak zatím. No zatím. A máme po přestávce a já volám pana poslance Kobzu. Pane poslanče, slyšíte? Jo, jsem tady. Ještě jednou dobrý večer. A jak jsem byl teď informován, tak zatímco jsem tady se svou přítelkyní řešil takové naprosto běžné starosti, jsme měli puštěný zvuk, tak aspoň se posluchači pobavili trošku, že mám naprosto obyčejný starosti a každý jiný. Ale to byla moje chyba, protože já jsem tady měl stáhnout na mixážním pultu ten zvuk Skypeu a já jsem na to taky zapomněl, takže to je moje vina. Omlouvám se. Tak, aspoň se posluchači pobavili a pán VK má o čem přemýšlet. Přesně tak, ano, ano. Máme tady hodně dotazů, tak nehneme na ně a první dotaz bych měl já, jestli dovolíte. Jasně. Tento zákon jste říkal, že má platit od června zhruba letošního roku. Ano, ano. Mluvil jste také o tom, že to je rychle, aby nebyly pokuty. Má tento zákon retrospektivní platnost? To by byla snad výjimka. A nebo ne? No, co myslíte retrospektivní? To znamená, jestli by mohl být trestán zpětně někdo? Jo, jestli tady existuje ozbrojená skupina, která je neregistrovaná a která by měla být trestána tím pádem, už stojí mimo zákon, tak já tomu rozumím tak, že tato skupina, pakliže tady je, tak by měla ukončit svoji činnost, rozpustit se a zaniknout a věnovat se nějaké činnosti, která je v rámci toho zákona povolena. Zeptám se jinak, asi jsem to řekl složitě. Pokud tady existuje nějaká domobrana, která je registrovaná, je to zapsaný spolek, no. A hrozilo by jí teď do přijetí toho zákona nějaké sankce, protože se tam vyhrožovalo 200 tisíc korun pro organizaci, 50 tisíc pro jednotlivce. Jestli by mohli tuto registrovanou domobranu takhle trestat teď v době od 13. ledna do toho přijetí zákona. Zákon neplatí, tak nemůžou podle něj pracovat. Takže nemá zpětnou platnost. Neslyšel jsem o tom, že by se o tom vůbec uvažovalo a myslím, že to ani není přípustné. Já neznám takový zákon, který by platil někdy tak, že by trestal někoho za něco, co v té době, kdy to provedl, ještě nebylo trestným činem. Viz případ Čapí hnízdo, ale to je vedlejší. To jsem nechtěl řešit. Tak, ježiš, to je otázek, takže jdeme na ně. Budu se snažit být stručný, aby jsme to zvládli. Zvládli, ano. Takže tohle je otázka na Tomia Okamuru. Prosím pána, který se psal Okamurovi, aby zavolal ve čtvrtek, nebo napsal dotaz, protože tady bude Tomio Okamura. Dobrý večer, pánové. Pane Kobzo, držím všechny 4 palce. Právnickým vzděláním jsem nedotčena.
Přesto přemýšlím, zda formulace ve zmiňovaném zákoně nejsou příliš vágní a zda neumožňují překroucení původního smyslu jinak velmi potřebného zákona. Nebylo by vhodné nějakým způsobem a zákonně definovat a institucionalizovat domobranu, aby k případnému zneužití nemohlo dojít? Děkuji za odpověď, Denisa. Tak já jsem myslel, že jsem na to už odpověděl, protože nejde jenom o spolky, které se nazývají domobranou, ale jde vlastně o všechny spolky, které se zabývají obrannými sporty. To znamená, že ten zákon z toho pohledu musí být obecný, protože potom ty ostatní branné spolky by z toho vypadly, z té ozbrojené ochrany státu. Takže to je důvod, proč je ten zákon formulovaný takto možná obecně, ale proto je k němu vypracovaná ta důvodová zpráva. Tak, ano, a tam se jasně říká, že v současné době ani jeden registrovaný spolek s touto tematikou nesplňuje ty zákonné předpoklady k zákazu nebo trestání. Je to tak? Ano. Tak a teď se mi zavařil telefon. No tak to je hezky. Já ho musím... Úplně mi to chodilo teďka tak, že se mi to zavařilo a vypadlo mi to. Já to musím zkusit nějak restartovat. Takže, abych... No, helejte, a máme potom... Ne, přestal mi fungovat telefon, to je to možný, ale úplně nejde s ním dělat nic. Ani to nejde vypnout, ani to nejde to. Začaly se mi tady strašně zbláznit SMSky, tak já to budu muset zkoušet znova nastartovat. Takže já se zeptám ještě sám, dokud se mi to nepodaří nastartovat. A, podařilo. Tak to chvilku bude trvat, než to naskočí. Zeptám se jinak, pane poslanče, jak se na tento zákon, vy jste říkal, že jste hovořil třeba s Ivanem Kratochvílem a s Markem Obrtelem, jak se oni k tomuto zákonu staví jako šéfové těchto dvou organizací, kterých se to týká? No, já jsem tam nebyl až do konce toho jednání, takže jsem tam byl v té vysvětlovací fázi. Té schůzky se zúčastnil i pan Černohorský a ten se mi omluvil potom veřejně, což beru jako skutečně férovej chlapský přístup. Já vím, ale já nechápu, z jakého důvodu tam pan Černohorský byl. Tak to já nevím, já jsem tu schůzku neorganizoval. No, právě já. Ale asi proto, že také se okolo toho nějakým způsobem pohybuje. Nevím, netuším. Ale byl tam prostě. Tak mě se tím telefon tady ukazuje, že to naskakuje a zatím to nenaskakovalo. Takže vůbec nevím, jestli se mi to podaří to rozeběhnout. Totálně se mi ten telefon totiž úplně zavařil. No, vidíte, a nefunguje to. Budeme si teda povídat, no už se mi to snad objeví. Žádný signál mi to píše. To víte, moderní viry umí divy. No právě, tak teďka mi to... To je, víte, pane Kapale, to je něco podobného, jako když se počítali hlasy do sněmovních voleb a těsně před závěrkou vypadl na půl hodiny proud. Přesně tak, už jsem to restartoval, už to tady mám, tak jedeme dál. Já se omlouvám, ale dobrý večer, pánové. Myslím, že pan Kobza je velmi naivní, když si myslí, že Hamáček nemá v úmyslu odstavit domobranu od svých aktivit. Vždyť zaplavení Evropy migranty je plánované a domobrana se do takové hry nehodí. Rád bych se mýlil, ale v této věci jsem skeptik. Děkuji, Jaroslav. Tak co vy na to? Takhle, já jsem rád, že ten zákon v podstatě umožňuje zahrnout všechny branné spolky, nejenom domobranu jako takovou. A jak jsem říkal, já chápu domobranu jako komplex činností, kde vlastně všechno souvisí se vším a ty domobranské spolky sami o sobě by samozřejmě jako neměly možnost ani kapacitu to nějakým způsobem výrazně ovlivnit. Protože víte dobře, že při sepětí všech policejních a vojenských sil se podařilo cvičně uzavřít na krátké období zhruba 200 kilometrů hranic. Takže já bych právě nechtěl vyčleňovat ty domobrany jako takové, protože pro mě spolek, který se nazývá domobrana, a k tomu spolek, který se zabývá výcvikem psů a spolek, který se zabývá tím, že lítají s dronama, jsou naprosto
naprosto srovnatelný, protože všichni jsou zapotřebí. Že jo? Ty drony budou zapotřebí na pozorovací činnost. Ty členové různých branných spolků budou nutní, aby posílili prostě naše hlídky, v svobodě budou nutní a tak dále. Tam prostě je všechno. Takže nešlo o to jenom zbavit se té domobrany jako takový. A pak, když si myslíte, že co se týče pana ministra Hamáčka, tak ten název domobrana je asi ten největší problém, tak já už jsem taky říkal prostě, tak se přejmenujte na spolek branných sportů. Nikdo na vás nemůže tím pádem. Jo. Tak. Důležitý je se zaregistrovat. Tak teď jenom telefonát. Dobrý večer, slyšíme se? Slyšíme se? Neslyšíme. Takže se neslyšíme. Asi pán poslouchá rádio. Takže tady mám další SMSku. Zdravím, již jsem prozřel, pana VK již neposlouchám. Připomíná mě udavače, souseda z Let Husáka. Mám dotaz, jak zatočit s tou židobolševickou bandou, ptá se Petr s Chrudimi. Má na mysli... No, já jsem židozednářský komunista, podle VK, tak nevím. Jak byste s tím zatočil, že jo? Tak. No, jedině jako s tím se dá zatočit tak, že prostě jako budete upozorňovat lidi, ať ho neberou vážně. Přesně tak, říkat si to mezi sebou, jak to psal stejně pan jako, s lidmi. Stejně jako jsme nebrali vážně to, co do nás rvali komunisti za minulýho režimu, nebo před tím, co rvali Němci do našich lidí jako propagandu. Tak. Prostě manipulace s fakty, lži, sběr informací, které spolu nesouvisí a jejich překrucování. Tak další telefonát. Slyšíme se? Ano, slyšíme se? To je to samé číslo a neslyšíme se, takže ten ho už brát nebudu. Pan VK se snaží dovolat a vy mu to nemůžete. Já to nevím, no. Takže další SMSka. Dobrý večer, vážení. Pánové, chci se zeptat, zda nový zákon na ochranu proti ozbrojeným pochybným z uskupení eliminuje ozbrojené hordy, jako je například Antifa. Za ozbrojené tlupy je přece nutné brát nejen ozbrojené a ozbrojující se střelnými zbraněmi. Například Antifa, která po Evropě vraždí a mrzačí, bývá vyzbrojena tyčemi obušky, ale někdy i zápalnými lahvemi, když jako zbraň lze užít a je hojně užíváno i kamení. Díky, Jirka Pardubice. Tak co s Antifou? Pěstní klín v neolitu byl prakticky první historicky a vědecky doloženou zbraní. Jo, takže proč ne? Fakt je, že islámský terorismus, který sužuje západní Evropu, tak ten používá všechny možné zbraně od střelných zbraní přes auta, nože, kyseliny, prostě cokoliv. Jako zbraň, ale jsou tam specifikované zbraně palné a mechanické. Takže, co s Antifou zněl dotaz? Prosím? Co tento zákon, jak se dívá na Antifu? Antifa, stejně jako tam nejsou jmenované výlučně domobrany, tak tam není jmenovaná Antifa, protože víte, že Antifa v některých státech Spojených států je prohlášena za teroristickou organizaci. Ano, ano. A těch takových bojůvek a skupin, dokonce některé můžou mít mezinárodní rozměr, jako právě Antifa, tak samozřejmě je víc. Takže jde o to, já už jsem to vysvětloval několikrát, aby ten zákon obsáhl nejenom skupiny, které už zde jsou, ale aby obsáhl také skupiny, které tady můžou teprve přijít, se můžou přijít s migranty, ale skupiny a ideologie, které teprve vzniknou. Jo, aby prostě to už aby tady byl legální rámec, který bude připraven na to, aby s takovými skupinami naše bezpečnostní orgány věděli přesně, co mají dělat a měli z toho vyplývající pravomoci zasáhnout. Tak další dotaz. Pánové, moc vás zdravím. Dobře, že se nenecháte od Koudelkovic VK alias Vlažné klády demotivovat. Volíme SPD a budeme volit SPD. Děkuji. Můj dotaz. Jak to vypadá s plánovaným přijímáním migrošů? Seehofer, ten sudetácký agent, údajně změnil pár slůvek a Hamáčkův poskok to podepsal. Jak to vypadá? Co proti tomu může SPD dělat a jaké kroky podniká? Panu
Kobzovi dodat ještě vše nejlepší do nového roku, panu Kapalovi, i když jsem mu již přál rovnou, také. Držte se moc, zdraví Petr z Prahy. Děkuji za přání. Co se týče toho německého plánu, tak ten vycházel z dohody vlastně těch pěti států, které učinili na Maltě, když se sadili Salviniho a Itálie znova otevřela své přístavy neziskovkám, které tam lifrují migranty. A protože těch dotazů byla celá řada nejenom na mě, ale i na kolegy, tak kolega Koten napsal dopis s žádostí o informaci na ministra Hamáčka, aby mu řekl, jak to teda je doopravdy tady s tím. A já mám interpelaci. Kdyby nestačil ten dopis, tak interpelace je už v systému taky. Tak já jenom dodám. No, aby nám to vysvětlil, protože to samozřejmě tady končí legrace. Ano. Je to, já jsem na tom, o tom napsal článek do Parlamentních listů na téma, že vlastně ta první vlna migrace, že to bylo jenom zahřívací kolo, že teď přijde druhá vlna a to teda něco zažijem. Protože ta legislativa vlastně podle tohoto systému by měla vypadat tak, že ti migranti vlastně by měli být identifikováni a vybaveni doklady už na hranicích na vstupu do EU. To znamená, že oni se po EU budou pohybovat už ne jako ilegální migranti, ale jako legální žadatelé o pobyt a o azyl. Ano, takže, v rámci Schengenu. Takže tím pádem oni vypadnou z té kategorie nelegálních migrantů a každýho, kdo se vám tady nebude líbit, když se ho zeptáte, co tady dělá, tak on sáhne do kapsy, vytáhne německý dokumenty a řekne, já jsem tady legálně. Ano. A tím pádem se ztratí úplně přehled o tom, kolik těchto nelegálů přišlo. Já jenom dodám. Samozřejmě já to chápu jako velice, velice nebezpečnou věc, a jediný způsob, jak se s tím dá dělat, je nějak přesvědčit naši vládu, aby oznámila do Bruselu, že prostě Česká republika tyto dokumenty nebude akceptovat. Já jenom dodám, že pan europoslanec Ivan David se to taky dočetl toto, tam se psalo o 3%, ano. A že vznesl dotaz na Evropskou komisi, jestli to je pravda nebo není pravda a jak to vypadá, ale zatím odpověď žádnou nedostal. Takže jsem zvědav, to byl pan Ivan David, a takže jsem zvědav, jak odpoví pan ministr Hamáček na tu písemnou interpelaci Radka Kotena i na vaši ústní interpelaci. Velice na to budu zvědav. Tak další. No, určitě to nenecháme být, protože to vidíme jako velmi nebezpečný vývoj. Ano, ano. Další dotaz. Pane Kobzo, stále ještě SPD trvá na tom, abychom zůstali v NATO. Říkáte, jak jste vlastenečtí, ale budování vlastní armády neprosazujete. I to vám bere voliče, píše Ivana. Tak co vy na to? Je to zvláštní názor, protože my jsme právě ti jediní, kteří říkají, musíme vybudovat znovu vševojskovou armádu od začátku. Musíme zavést nějakou pravidelnou, dobrovolnou, zatím dobrovolně povinnou, čestnou povinnost základní služby, která by měla být asi tak na 2 měsíce, protože armáda není schopná ty brance na delší dobu absorbovat. Aby lidi dostali aspoň, měli možnost se naučit základní vojenské dovednosti. A my jsme právě ti jediní, kteří volají po tom, že naše armáda nemá sloužit jako expediční sbor armádě Spojených států, ale má sloužit jako vševojsková armáda, to znamená včetně ženijního vojska, včetně kuchařů, ševců, výdejců, pohonejch hmot, řidičů, mechaniků a tak dále. Má sloužit v první řadě obraně území a obyvatel České republiky. Chceme vrátit armádu jejímu původnímu účelu a původnímu důvodu, proč vlastně tady je. A chceme samozřejmě vrátit taky lidem vlastenectví a píchu na vlajku, kterou naši předkové nesli do válek, které tady byly před náma. Tak další dotaz. Tady je dotaz na paní Válkovou, o té jsme hovořili. A dále
Myslíte si, že taková zrůdnost, jako je Istanbulská smlouva, projde poslaneckou sněmovnou? Znáte náladu poslanců v tomto ohledu? Děkuji vám za odpověď a vám, pane Kouzo, a celému SPD za vlastenecké postoje a moc zajímavé povídání. Děkuji. Hana z Jižních Čech. Děkuji za podporu. Co se týče Istanbulské smlouvy, tak je to zvláštní. Ti, kteří sedí nalevo od nás, to znamená Piráti a Demoblok, tak ti jsou vesměs pro, s výjimkou snad KDU. Ano, valíruje, protože premiér prohlásil, že ta Istanbulská smlouva není zas tak špatná, že nevidí důvod, proč bychom ji neměli ratifikovat. My jsme velmi zásadně proti a otázka, jak se k tomu postaví sociální demokracie a komunisti. Takže zatím to nevypadá dobře. Nevypadá, já vím. Tak já zkusím vzít ten telefon, pán nebo paní, furt se snaží dovolat, ale potom je ticho. Dobrý večer. Slyšíte mě? Tak vůbec to není slyšet ani od vás, prosím vás. A předtím ty hovory slyšet jsou. Takže od vás to není slyšet. Tak je mi líto, vůbec nejste slyšet. Takže ten telefon, jak mi vypadl, tak pravděpodobně nefunguje, takže musíme SMS-kama. Takže nevolejte jenom SMSky, protože telefon mi nefunguje na hlasité vysílání. On se mi nějak zavařil. Další dotaz SMSky a těch je tady moc. Dobrý večer, pánové. Výtečná práce i pořad. Otázka hostu. Bude se Česko finančně podílet na EU klima výpalném? Děkuji, Vojta. Vzkaz pro Martina. Who is Aeronet.cz? Já doufám, že ne, protože čísla, kterými okolo sebe hází Ursula von der Leyen, jsou naprosto děsivá o tom, jak se vytvořit fondy na ochranu životního prostředí. Já teď k tomu právě píšu nějaký článek, protože my můžeme svoje prostředí a svoje ovzduší chránit daleko účinněji a daleko levněji a ty peníze, které po nás bude chtít Evropská unie nebo které si Evropská unie půjčí od Evropské centrální banky, můžeme použít daleko smysluplněji, protože určitě víte, jak stoupá zadlužování států eurozóny, tak prostě ty eura někde musí brát, no tak je tisknou a tím pádem vzniká obrovský dluh, který prostě jednou někdy někdo bude muset zaplatit. Takže to je naše výhoda, že máme korunu, vlastně, že se tomu ubráníme. A samozřejmě my veškeré toto euroklimatické šílenství považujeme především za kouřovou clunu, která má odvést pozornost od těch důležitých věcí, jako je třeba migrace, anebo zrovna to zadlužování. Takže určitě to nebudeme podporovat. Tady do další SMS-ka. Dobrý večer, pánové. Moc jsem očekával tento rozhovor a čekal naprosto jasné, například právnické objasnění, vysvětlení a tím pádem rozprášení veškerých obav toho inkriminového paragrafu 3, hlavy 2, který sice opravdu neuvádí slovo domobrana, ale body A, B, C její činnost přímo definují. K mému zklamání nezazněl jediný... Tak tím si dovolím nesouhlasit, pardon, že vám skáču do řeči a snažím se šetřit čas, tím si dovolím nesouhlasit, protože tam se píše o náboženském nebo politickém programu. A vlastenectví přece není politický program, protože sloužíte vlasti, sloužíte armádě, sloužíte k ozbrojené ochraně státu jako takové. To není politický program. Politický program bude, když budete chtít udělat revoluci, bude vám to tady málo socialistický, tak budete chtít víc socialismu nebo víc absolutního komunismu, jako měli hippíci v 70. letech, aby bylo všechno něco podobného. Přerazím, to je politický program. Co tam říkají ty body A, B a C? Já to tady nemám opravdě řečeno, protože jsem vyletěl zase z kanceláře jako cukrář. Dobře, ale... já si to tady nechám, tu SMS-ku, a já se na to zeptám potom v pátek specifikují právě pana Vícha a upozorním ho na to, aby si to souzal. Které se snaží získat zbraně, nakládat se zbraněmi, ať už legálně nebo nelegálně, a chtějí
pomocí těchto zbraní prosazovat svůj politický nebo náboženský cíle. Takže tady další pokračuje, že jestli budou domobrany spadat pod Hamáčkovo ministerstvo, tak to potěš vidle. On už se o ně do roku 22 postará. Jistě se sešly čískové vyhlášení zemské domobrany, které je naprosto zdrcující a ty obavy mají oprávněné. Děkuji za reakci, posluchač Vláďa ze Zlína. Já jsem se zástupci zemské domobrany jednal, protože samozřejmě jsme to s nima konzultovali. Pořád ta diskuze je vedená asi tak, že my ten stávající návrh bereme jako obrovský úspěch ve srovnání s tím, jaký byl ten předchozí. Jo? Chápu, že není úplně jednoznačně, že tam není psaný nic, co by domobrany jako takové nějakým způsobem definovalo, ale jak už jsem říkal, jde o to, že vlastně domobrana musí obsahovat všechny činnosti v tom smyslu například americké Home Guard. Jo? A u nás toto není. Takže já to beru tak, že jsme na začátku vlastně toho, o co jsme se snažili všichni, protože já jsem o domobranách psal první článek, je to asi 4 roky zpátky, že prostě vývoj našich ozbrojených sil stejně skončí tak, že prostě ty domobrany budou vznikat a je otázka, jak se k tomu postaví vláda a naše bezpečnostní složky. Takže já si myslím, že tento zákon, který vlastně otevírá dveře té spolupráci s ozbrojenýma složkama, že to je obrovský posun dopředu. Takže jako nevím, jak bych to k tomu ještě víc řekl. Na druhou stranu, každý zákon může být nějakým způsobem převrácený, reinterpretovaný, proto se k tomu píše ta důvodová zpráva, ale já nevím, jak bych to ještě dál definoval, protože jak o tom pořád mluvím posledních 10 dní, tak už mně připadá, že se strašně opakuju. Jo? A přitom mluvím s lidma, kteří to ještě třeba neslyšeli. Takže se omlouvám. Jasně. On tady pan Vláďa ze Zlína ještě píše, že tiskové prohlášení je zdrcující. Já jsem ho čet a budu tady pana Getze mít, myslím, že ve středu, ale mám k tomu prohlášení pár výhrad, který si tady probereme. Je to zbytečně se o tom bavit s panem poslancem. Tak další SMS-ka. Dobrý večer, pane Kapale a pane Kouzo. Malá indicie. Pan VK má jako profilový obrázek u článku pana Pavroubka. A teď si položme otázku. Kdo může zapát pana Parouka? Paroubka. Pan Jan Kubice, bývalý ředitel UOOZ. Mám dojem, že útok na SPD stojí za někým, někdo zatím z tajných služeb. Tak jak tenkrát odstranili Paroubka, chtějí teď odstranit SPD. S pozdravem, pan Vlastimil. No tak ano. K tomu není co dodat. To je přesně tak, není co dodat. Je to docela možné. Tak váš výklad důvodové zprávy je dobrý. Problém může nastat po přijetí zákona, kdy bude podána žaloba na zrušení domobrany. Od toho okamžiku je právní výklad zákona v rukou soudu. Vzpomeňte na kauzu jednoho školního šátku a výrok ústavního soudu. Jan z Německa. Takže ano, to teďka pan poslanec říkal, že tady zatím to řešení vlastně je formou správního řízení, které je v rukou ministerstva. A to je jedna z věcí, o které předpokládám, že ještě bude vedená diskuze a případně to bude předmětem nějakých pozměňovacích návrhů. Uvidíme za prvé a za druhé, až ten zákon začne platit, tak teprve poznáme, kdo měl pravdu. Tak zase tady někdo se snaží dovolat a mně nefunguje telefon, takže jsem to musel vypnout. Dobrý večer. Paní z Českých Budějovic, že není VK a chtěla vyseknout SPD pořádnou poklonu a velké poděkování, ale nejsme slyšet. Jak už jsem říkal, spadnul mi telefon a já bych to musel celý systém restartovat, což bych přerušil vysílání. Takže jenom svensky. Protože vládě nevěříme, pěšeme svědomé infa u více zdrojů, porovnáváme je a následně prověřujeme, kdo a jak lže přímo na webu poslanecké sněmovny. Nad zákonem v několika verzích o domobranách jsme strávili mnoho času a můžeme potvrdit,
že původní od pana Hamáčka byl naprosto protinárodní a šílený. Velký obdiv SPD, jak jej dokázali upravit ve prospěch České republiky a proti zákazu domobrany. Na pana VK by to chtělo trestní oznámení za šíření nepravdivých informací. Pan VK by se měl jmenovat Václav Kučera. Původní i současnou verzi by mělo SPD zveřejnit k porovnání pro lidi na svých stránkách. Skvělá práce a velké poděkování. SPD je skutečně pro národní hnutí děje. Přejeme pěkný večer. Hanka a Jirka z Českých Budějovic. Tak co na tom zveřejnit obě dvě ty verze na stránkách s vysvětlivkami? Já teď nevím, jestli ta původní verze ještě někde nevisí, ale minimálně můžeme zveřejnit tu, okopírovat ten článek 3, jo, aby tam bylo jasně vidět, jak byl formulovaný. Mm-hmm. Jo? No, já zavolám panu Výchovi, který to tam je podepsán pod tím taky, budu ho tady mít v pátek, tak ho poprosím, aby si ten zákon, ten tu proplatný, aby si vzal sebou a abychom nad tím mohli. Je to u nás na stole v kanceláři, nebude s tím problém. No, já mu to, protože na to my to nemůžeme chtít, ten má jiné starosti, ale s Radovanem Výchem se o tom pobavím určitě. Takže další SMSka. Sláva rodu. Tak pořád mi tady zvoní telefon, já ho zkusím, ale nebudeme se slyšet, protože ten telefon se musí restartovat. Dobrý večer, slyšíme se? Neslyšíme. Takže, sláva rodu, zdravím všetkých. Pana VK v tento podpořil jistý EU soudruh Cempr z manipulátoru CZ, což dle mého názoru stačí k tomu, aby měl člověk s mozkem jasno. Navíc tento návrh zákona podpořili Lex a Liga Libe. Majte se fajně. Martin ze Slezska. Zdravím do Slezska. Takže ano, tady je vidět, koho podporuje a kdo. Dobrý večer. VK od doby, kdy před týden před volbami útočil na... Tak. Slyšíme se už? Haló, slyšíme se? No, slyšíme se. Tak povídejte. Dobrý večer. Je pan Kapa? Prosím vás, vy tam máte nějaký hluch, nezlobte se na mě, ale když chcete volat do rádia, tak by to mělo být bez hluku a bez nějakých pokřiků tam. Naschledanou, děkuji. Já se omlouvám, ale už mám takové špatné zkušenosti z tohohle toho. Dobrý večer, VK. Od doby, kdy týden před volbami útočil na SPD, neposlouchám, nepovažuji informace VK za relevantní. Volila jsem s rodinou SPD, SPD budu volit jako vlasteneckou stranu i nadále. Marie z Prahy. Děkuju. Tak, já vemu další SMSku. Je. Zase se mi to tady... No Ježíš Maria, to je strašný. Zase se mi s tím něco stalo. Tak, už to snad půjde. Moc zdravím vás oba a přeji hodně sil do nového roku. Včera k večeru jsem si vyběhla v Beskydech na Lysou horu a nevěřila jsem svým očím, když jsem ve svou skupinkách potkala dva černochy. Myslela jsem si, že večer v Beskydech to není možné. Iva z Moravy. A kterým směrem šli? No, skupinka hovoru, tak já vemu znovu ten telefon, snad už tam bude klid. Tak, dobrý večer. No, dobrý večer. Pan Kapa? Ano. No, už jsem to vtipnul několikrát, takže já se hlásím znovu. Ano. Tak prosím, vy jste kdo? Já se jmenuji Vladimír Kapal. Já se jmenuji Josef Urban. Tak povídám. Ano. A pan Hamáček sám přiznal, že ten zákon je proti domobraně. Co mi na to řeknete? To, co říkal pan Kobza, že ten pan Hamáškův zákon spadl pod stůl a neplatí, je tam jiný zákon, o který se SPD postará, který není proti domobranám. Stačí vám to? Takhle, já tomu ještě doplním, že Eronet dneska zveřejnil zase ten rozhovor pana Hamáčka právě ze září k tomu prvnímu návrhu a vydává ho, že to je rozhovor k tomu druhému návrhu.
Takže jo, zase lež. Takže prostě kalí vodu a snaží se vyvolat nějaký konflikty, ale ta situace je prostě jiná. Jo? Ten rozhovor se nevztahuje k tomuto návrhu. Takže jestli vycházíte z toho pan VK, tak ten rozhovor pana Hamáčka byl z doby, kdy on podával ten návrh, který teď už neplatí. Teď je tam nový přijatý zákon, o něm se bude hlasovat a o tom mluvil pan Kobza celý večer. Tačí? Ano, a ten nový zákon jaký? Teď jsme se o tom hodinu a půl bavili, prosím vás. Takže nebudeme to opakovat znova. Nezlobte se. Naschranou. Bože. Tak tomu další SMS-ku. Zdravím do studia. Dnes jste jednal, pane Kobzo, s velvyslankyní z Iráku. Kde jste se dohodli na odchodu českých vojáků z Iráku? Kdo o tom a kdy rozhodne? Pan Babiš se vyjádřil k tomu opačně. Děkuji, Hana z Jižních Čech. Tak to je z jiného ranku. Tak, v první řadě jsme s paní velvyslankyní jsme neměli žádné právo dohadovat náš odchod z Iráku. Spíš jsme se bavili o tom, že zastávající situace, kdy vlastně útokem amerického dronu, respektive sil NATO, bylo zabito 8 vysoce postavených Iráčanů, vysoce ctěných Iráčanů, takže si myslíme, že naše vojenská přítomnost, která je zaměřená na školení a výcvik irácké armády, by měla být na základě dvoustranných dohod, to znamená, já jsem to taky řekl včera v televizi, aby prostě v tom písku byl zapíchnutý český prapor vedle iráckého a ne vedle vlajky NATO, protože si myslíme, že Irák je svrchovaná země a má právo si pozvat, koho chce. Takže z toho důvodu my jsme toho názoru, že vojenská mise v rámci NATO našich vojáků by měla být ukončena a měla by pokračovat anebo na to navázat jiná mise, která bude vycházet z dvoustranné smlouvy mezi vládama Iráku a České republiky. A já ještě dodám, omlouvám se volajícímu, že podle oficiální zprávy máme 37 příslušníků české armády v Iráku a má být staženo 13 účastníků, kteří nemají koho cvičit, to byli ti, kteří školili iráckou policii a po atentátu ta policie utekla a zkrátka se tam už do toho školicího střediska neobjevuje. Zbytek vojáků by tam měl zůstat. Tak jsem četl na oficiální správně. Tak teď máme co se týče vyjádření pana premiéra, tak ten partie na Primě řekl, že slovenský kontingent a teď nevím, jestli polský nebo maďarský, myslím, že polský. Jsou tam právě na bázi dvoustranných smluv a že budeme postupovat v souladu a v dohodě s ostatními členy V4. Mm-hmm. Jinak já jsem četl zprávu Slováků, že všech 7 vojáků, které tam Slovensko mělo, takže bude stahovat. Tak, ale abychom nezdržovali volajícího, dobrý večer, slyšíte mě? Dobrý večer, tady paní Irena, pozdravu pana Kobzu a taky aj Okamuru, celé SPD a budu to vykrikovat stále. Já volím jenom SPD, dneska jsem dostala nadány a mluvím s lidma a jsem společenská a mluvím lidem o SPD a jenom všude prosazuji jenom SPD a budu volit jenom SPD a zatím dobrou noc a budu to vykrikovat, jak mi nadal dneska. Budu vykrikovat stále, tak zatím dobrou. Zatím dobrou noc. Děkujeme za podporu. Tak já vemu další dotaz. Dobrý večer. Obou pánům. Pane Kobzo, jak se bude stavit SPD k otázce cvičení v České republice, kterých má být letos hrozně moc. Ptá se posluchač Pavel. Ale já jenom SPD panu Pavlovi... se v podstatě nemá k čemu postavit, protože o tom už nerozhoduje parlament. Jo, to vychází ze smluv, které byly podepsány předtím, než jsme přišli do parlamentu. A prostě tak to je. Dokud budeme v NATO, tak to poběží podle těchto smluv. Samozřejmě, ale já se o tom budu bavit právě taky jako druhé téma. To neznamená, že se nám to líbí, prosím vás pěkně. Mm-hmm. V pátek o tom budu mluvit s panem Víchem, který je místopředsedou braného výboru sněmovny. Mně se to taky nelíbí, protože těch cvičení má být 60.
Ale teď je mu telefonát ještě. Tak. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer. Tady posluchačka Věra z Ústí nad Labem. Tak zdravíme, můžete hovořit. Velice vás zdravím, pane Kapal, velice zdravím hosta a mám dva dotazy. Jeden, chci se zeptat, někde jsem slyšela, že migranti, kteří nedostanou jaksi odsouhlasený pobyt, takže můžou dostat nějaký institut jako strpěnce. Že vlastně i přesto, že vlastně nedostanou jakoby povolení být na evropském kontinentě nebo v nějakém státě, tak přesto ten stát je jaksi nějakou, jaksi nevím, tu dobu nějak musí nějak strpět. Tady je to nějaký institut strpěnce, jen co jsem chtěla zeptat, jestli je to pravda či nikoliv. A je pak to pravda. Chci... Je to pravda, ano. Je to pravda. Ano, říká se tomu strpění a není to ještě uzákoněné, chce to prosadit Evropská komise. No, to také není pravda, protože institut strpění je v našem azylovém a migračním zákonu. Tak my tu už to máme v zákonu. V souvislosti s Evropskou unii. Aspoň to mi řekla paní ředitelka Novotná z ministerstva vnitra. Tak to jsem nevěděl. Aha, a můžu se zeptat, po jakou dobu je to tam? Je to nějak specifikovaný, nebo to je jako natrvalo, nebo jak to vlastně je? Tak natrvalo to určitě není, ale nevím, kolik to je, na jak dlouho to je. Ale myslím si, že je to k vyhledání na internetu. Dobře. No a pak se chci zeptat jenom takovej poznámkou, že vlastně, když by teda měla zavedená nějaká ta dobrovolně povinná vojenská výcvik nebo něco takového po dobu 2 měsíců, zdali to není úplně moc krátká doba, po kterou vlastně dá se za tu dobu vlastně pořádně něco naučit? Jenom taková moje otázka do éteru. No tak na vojně, v rádiu. Na vojně ten přijímač byl, myslím, 2měsíční. Některý příklady 3měsíční u některých specializací. Takže ten úplný základ možný je, ale my musíme vycházet také z toho, kolik těch branců a na jak dlouho ta armáda je schopná absorbovat. Takže to byl náš odhad vlastně, že toto je asi tak doba, s kterou by bylo možné začít, pak se uvidí. Ono jsme už o tom tady hovořili, protože SPD prosazuje, kromě toho, naši armádu jako švýcarského typu. To znamená, že by tam byl ten výcvik a potom by tam chodili samozřejmě pod úhradou na nějaké to cvičení pravidelné, že jo, ty vojáci. Tak s ohledem na současnou situaci by to byl asi nejlepší model, který by vyřešil i všechno ostatní, ale obávám se, že k tomu je ještě dlouhá cesta. Já taky. Další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapole, tady Otován Zlínský, jak mě slyšíte? Slyším vás dobře, velmi dobře. Dovolte, abych položil jednu otázku panu Kobzovi. Pane Kobzo, já vám řeknu takový, budu se opakovat jeden takový krátký příběh z loňského roku. Vy jste někdy těsně před volbami do Evropského parlamentu vystoupil tady na svobodném rádiu pana Kapala a krom jiného jste taky sdělil, že následující den nebo ten týden jdete do pořadu k panu Jiráskovi na svobodný vysílač, kde budete tvrdě obhajovat ty dehonestace, které se provádějí na SPD ze strany svobodného vysílače. Ten pořad byl, jak jste potom řekl, zrušen, což samozřejmě nebylo z vaší strany, to asi skračoval pan Jirásek, ale další možnost reparátu jste dostal asi někdy v září toho roku loňského, u pana na svobodné vysílači, u pana Hlávky. V tom pořadu jste se vůbec ani náznakem nezmínil, že, nebo tam nebyl náznak toho, že byste obhajoval SPD a ty dehonestace, ba naopak ještě svým postojem a nějak tak, jak jste tam vystupoval, tak jste rozladil několik posluchačů, kteří volali přímo do toho pozadu i jde následující a v podstatě šlo o to, že vám už nevěří a že SPD nebudou volit. Když jste potom asi za měsíc byl tady na svobodném rádiu pana Kapala, tak jsem se vás na tady toto celé zeptal. Vy jste mě odzbrojil tím, že jste mě řekl, že si nevybavujete, že si nejste vědom, že byste na tom svobodném vysílači byl, což samozřejmě já k tomu argument být nemůžu, nicméně jsem vám mailem poslal všechny situace autenticky, které dokazovaly, že tomu tak je. Vaší odpověď jedinou bylo mlčení,
zkusil jsem to ještě tenkrát mailem, opět mlčení, zkusil jsem ještě z jinšího mailu vám poslat jinší věc, na to jste odpověděl hned, takže se nedá diskutovat o tom, že byste to nedostal. Zkrátka dobře, mlčení. Myslíte si, že ve vaší pozici je férové, tedy člověka, který je vlastenec, který se staví jako radikální vlastenec, myslíte, že mlčení v takovéto věci je férové? Víte, já vám řeknu, že to vaše jednání mě spíš připadalo zbabilé než vlastenecké. To je všechno, pane kapele, děkuji za prostor a nashledanou. Nashledanou, pan poslanec odpoví. Tak fakt je ten, že já jsem měl výstupů za loňský rok do různých rádií poměrně hodně. A ten výstup, o kterém jsem mluvil, tak ten jsem dělal přímo s panem Jiráskem. Jak víte, pan Jirásek je nevědomý. A to byl výstup, kde jsme se bavili právě o tom, co předcházelo těm eurovolbám. A ten další výstup jsem nepovažoval za nějak důležitý, abych nějak si ho zapamatoval. Spíš jako mě překvapila ta reakce, protože mě to přišlo takový spíš o ničem, ale to už je rozdíl asi pohledu. A jestli jsem neodpověděl, tak já dostávám desítky mailů každý den, může se stát, že prostě ten mail zapadl. Já se snažím prostě na všechny odpovídat, ale samozřejmě dostávám spoustu taky trolů, dostávám spoustu mailů, které jsou přinejmenším podivné, no a na ty nereaguju. Tak asi takhle. Já teda musím potvrdit, že i já dostávám desítky mailů denně a posluchači, kteří mi píší, tak někteří si stěžují, že jsem jim neodpověděl, ale ono to opravdu není v lidských silách. A jenom malá poznámka, i nevidomý člověk může být zlý. To je jenom taková poznámka. Tak. Já nikoho neobvinuju nebo necharakterizuju, já jenom říkám, že prostě jsem tam byl a právě s ním jsem řešil poměrně tvrdě právě věci, o kterých jsme se bavili, ne, že bychom se hádali, to ne, jako bylo to argumentační, on byl dobře připravený, já jsem reagoval prostě podle svého nejlepšího vědomí, vyříkali jsme si to a tím to tak nějak pro mě skončilo. A ten týž moderátor potom v pátek na to, co jste spolu hovořili, nakydal kýble špíny s panem VK. Tak. To je, o tom to přesně je. Poslední telefonát. Dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, ano, slyšíme se. Já jsem jenom chtěla ještě jednou zdůraznit práci SPD na rozdíl od toho předešlého vlajícího, který zřejmě asi si úplně tak moc věci neuvěřuje a doporučovala bych opravdu lidem, ať se nechají to, co někde slyší, ale věci si skutečně ověřují. Nejlépe z několika zdrojů, pak ať si to ověří přímo na webu poslanecké sněmovny, protože my jsme skutečně tady zrovna nad tímto zákonem tady té domobraně, tak jsme strávili mnoho času, je to spoustu stran, jak původní verze, tak i ta tečkon, která je připodepsaná SPD a odsouhlasená a musíme tak říct, že teda klobouk dolů, opravdu klobouk dolů, protože ta první od pana Hamáčka, tak ta je doslova vlastně zrádná. Doslova vlastně zrádná a ta současná je pronárodní a vlastenecká. A zatím se stojím a fakt doporučuju lidem, ať si to ověří přímo na poslanecké sněmovně na webu, kde tam, snad uznáte všichni, že se to nedá nějak falšovat. Takže to, co tam pan VK povídá, ať se lidi probudí a hlavně si ty věci ověřují. A fakt velký díky SPD, protože nám to jenom utvrdilo to, že je to hnutí, které je opravdu provlastenecké. Takže nenechte se, fakt vyzývám lidi, nenechte se balamutit těmito lidmi, který schválně dehonestují a vlastně takhle zneužívají svých pozic. Kdyby to bylo možno, tak podat snad hromadný trestní oznámení. A je to,
až do nebe volající, jak ty lidi dokážou nějakým takovým způsobem ovlivňovat lidi, že z toho vznikají takovéhle kauzy. Opravdu by bylo dobrý pro přehled to někde zveřejnit, jak tu původní tak verzi, tak i tu současnou, aby bylo možno opravdu ty lidi, ať si to sami ověří a přečtou si to, aby k tomu měli náhled, protože i pro nás to bylo docela dost pracný to vůbec vyhledat, zorientovat se to. Bylo to hodně náročné. A fakt klobou dolů a moc velký poděkování, opravdu upřímný velký poděkování. Je to nebe a dudy. Je to nebe a dudy a je to pro vlastenecky dělané. Takže děkuji moc krát. A ještě tady malinko předám muže, který se na tom také podílel. Já bych jenom doplnil pro lidi tu původní Hamáčkovou verzi, ten hrozný paskvil, ten si můžou najít na ministerstvu vnitra. A tu upravenou teďka, co je dobře udělaná, tak ta je přímo v poslanecké sněmovně a najde se to, když budou hledat, že to půjde do 20. ledna na jednání v poslanecké sněmovně. To by bylo z naší strany všechno. Ještě jednou děkuji za prostor, všechny moc zdravím a ještě jednou moc velké poděkování, že vůbec máme SPD a dažme si toho. Děkujeme. Taky děkujeme. A taky naschledanou a naschledanou, dobrou noc. Naschledanou. Tak to byl docela zajímavý telefonát jako poslední, protože dával lidem, posluchačům, informace, kde ty obě verze můžou najít a porovnat, o čem mluví VK a jaká je skutečnost. Že? Hmm. Takže, pane poslanče, máme po 9. hodině. Já vám děkuji, že jsi na nás udělal čas, že jsme si tady o tom novém zákonu popovídali a že jste nám vysvětlil některé ty aspekty. A pro vás, vážení posluchači, tento problém ještě nekončí, protože se budu bavit o něm v pátek s místopředsedou Branného výboru sněmovny panem Radovanem Víchem, kterého poprosím, aby si ten zákon vzal sebou a potom v úterý, následné úterý, tam bude pan Radek Koten. Oba dva poslanci, jak pan poslanec Vích, tak Koten, stejně jako pan poslanec Kobza, byli pod tímto zákonem podepsáni. Takže to je ode mě všechno, pane poslanče, já vám děkuji za čas a i za vysvětlení a přeji vám do vaší práce i celému hnutí hodně štěstí a úspěchu. Pane Kapale, já děkuji velice za pozvání, přeji příjemný večer vám i těm, kteří s náma vydrželi celou dobu. Vím, že je to komplikovaná záležitost, ale aspoň je vidět, jak naši konkurenti a nepřátelé a všichni, kteří jsou protivlasteneští, jak se chytají opravdu všeho možného, co si myslí, že se dá použít k tomu, aby právě nějakým způsobem nás znevěrohodnili a nějakým způsobem pošpinili mě, moje kolegy, prostě kohokoliv, kdo souvisí s SPD. Takže jsem velice rád, že jsem měl možnost tady to naše stanovisko, naše zkušenosti, naše názory a důvody, proč vlastně jsme se do toho zapojili, že jsem to tady měl možnost vysvětlit a zachovejte nám přízeň. Mějte se moc hezké, dobrou noc. Dobrou noc. A vám, vážení přátelé, posluchači, jenom upozornění, že zítra od 19 hodin budeme vysílat v další velice zajímavý pořad se Zdeňkem Chytrou, který má nové informace a nebudou se týkat jenom toho, co se připravuje, ale budou se také týkat věcí, které se u nás tady již dějí. Takže od 19 hodin si to nenechte ujít, stejně jako od 17. hodiny další část pokračování knihy Petra Hampla Poctivost a kreativita. Takže to je pro dnešek ode mě ze studia Beta vše. Přeji vám také dobrou noc a vůbec mějte se moc hezky. Dobrou noc.